My se vypravujeme ako vrabci z Čech. Človek zabije, oni zabijeli. Klid! Tak čo je? Kto tu není? No, Fuchska chybí ako vždycky. Tamhle je, Fuchsová, pojď sebou. No to tady máme přezimovat. Vy jste se nemohli vybrat, já tady mám návštěvu. Tak... Vždyť skočí, zaspal, nedělejte paniku. Jo, no tak. Taky není tolik. Paniku, tak seš to ty. Nezaspaj, nikdo, já vás všetky vítám, no, dobrý jítro, prosím, a nastupovat. No. Paniček, já mám k vám takovou prosím. Moment, já tam musím. Chtěte jste v autobuse. Ale co jsem chtěla? Já to potřebuju říct. Tak vidí, aspoň ty klíče. No. Ano, to snad počká, ne? A počká. Tak dejte ty klíče, no. Já bych potřebovala, kdybyste vzal s sebou paní Mílu. Jste vyloučený, ty jistá jsou z Prahy a musela by čekat na 8. na linku. No tak... Co? Jestli se spokojíte s výhlídkovým místem vedle mě. No. Velice ráda. No, no, tak prosím, no. Ze všeho nastupovat. No. Prosím. No, no co? Prosím. Nic to nic není. Řidič Antonín Čihák vás vítá na palubě výhlídkového autobusu, promiňte mi osvěla paní, a přeje vám jménem ČSAT velmi příjemnou, i když chvilkama riskantní, jízdu. Hlavně nastupa, dámy, nastupa, dámy, nastupa. Postupujte, postupujte. Kdo tě rozstiluje, Čiháku? Nadá, paní, pojďte se. Je to bývá, pane. No jo, no to jo. Zaspívat, ne? Co? Kdybychom si mohli zaspívat. Pojďte si zaspívat, třeba. Ona se si nabůhla. Dáme tam trojku, kde je si skoda? To se mi děje furt. Já jsem nervózní, že taky mám pevma. Pojďte se. Stejně nevidí, kudy je vezu. Teď ta ženská. Psst. Prosím tě, zaráž, zaráž. Prej to je náhodou moc hodná a slušná paní. Musíme se nějak dohodnout. Tak hleďte, ve 12 hodin je oběd v automatu v Lucerně. Víte, kde to je? Ne, no tak někdo vás tam dojede. Hele, ať říkáš, že na 3 hodinky je za 10 minut 7. Dobrý, abyste se nevymlouvali. A v 7 večer je sraz před divadlem Rusník, teda před Svidlovačkou. Jo, kdyby někdo zabloudil nebo nedej Bůh se ztratil, tak v 11 hodin je odtaď odjezd. Večer. 11. 11. 12, oběd v 7. Co je, co ty? Co já? Kam jdem? Kam bychom šli, já musím natankovat a pak jdu na ředitelství. Proč na ředitelství? Co pak, já jsem tady jako turista, jsem tady jako šofér, jako zaměstnanec, chápeš to? Co je? Kde jsou?
Proč nejdou? Já jsem přišla o 2 minuty později, tak to bylo řečí. Ale měli to být v 11 za to můžu. Ale jak nás už bolí nohy, to nikdo nechává. Je tam jedou! Jedou, takhle, pane, pane. Kde jsi byla? No kde by byla s náma, přeci nenecháme samotnou, když by se o ní nestará. Já jsem se ptal jí, kde jsi byla? My jsme se málem neservali. Jo, my jsme se málem neservali. Jsou mi zájem cizinci. Vítá, dáli! Pojďte, Aničko! Pojďte, Aničko! Vzadu je volno! Ne, Anča sedí předu, jdi dozadu! No tak Anča, předu a ty ty za volant, ty! Nastup! Pojď! Ale onem! Ač, já žádný!